tma se vlády ujímá a cesty duší zastřené mávnutí křídla promění příběhy nedokončené. Temná, mocná Morrigan. Zlého tohoto světa. Přinesu ho být nejvyšší, když bude muset v pořádku. A v kytarany si ochraňuj mého syna od všeho zlého tohoto světa. Přinesu být nejvyšší, když bude Gegard v pořádku. A v kytarany si ochraňuj mého syna od všeho zlého tohoto světa. Přinesu být nejvyšší, když bude Gegard v pořádku. Chorta nýhe! Ten je rekordné? Abo bem! Alasia! Vypadni! No vypadni! Přivedli mne vaše modlitby. Víte ho! Zloději mizerný! Hopi se za tebou slehla zem! Co se stalo? No ale... Vítej u našeho stolu. A pojď s námi chléb z naší sklizně. Luk sklížel jasným okem na naše pole. A letošní úroda se velice povedla. Jsme s ní spokojeni. Jenom se ve svých modlitbách ptám.
kde je zašlý lesk a sláva tohoto místa? Proč už tolik schopných lidí z našeho kmene muselo odejít? Zůstali jenom slabí a nemocní. A jsme neustále sužováni nájezdy psanců. A čím jsme tu starou babici tolik pobudili, že nám vzala všechny naše děti? Měli byste tohle místo opustit. Přitahuje nezvané návštěvy a bude to ještě horší. Jděte na sever. Na sever? Tam se začínají stavět nové osady. Ale toto místo vybudovali moji předci a já se ho nevzdám. Snad kletba. Snad jen rozmar bohů. V kotli staré babice se rodí nový život. Běž a sděl svému kmenu, že zítřkem bolest končí. No. Dobré zprávy! Přichází svátek Samhain a s ním se zrodí nový, dobrý život pro vaše pokolení. Dáme babici, co si žádá. Ukážeme cestu duším vašich mrtvých. A co skutečně vedlo tvé kroky sem k nám? Chléb! Chléb? A ne, tady v mé místě byl chléb. Duše zasvětí po svém boku. Tvá matka si zaslouží vydat se na cestu. Naši otcové vynaložili obrovské úsilí při budování našeho opida. A s požehnáním samotného Luga jsme sklízeli plody, které nám nabízel. A samotný Lug? Jak ti říkají, chlapče? Psanci mu zabili matku a od té doby nemluví. A klas tady potuluje a krade. Nosí nám smůlu. Asi bychom se ho měli zbavit. Než krást cizí, lepší je upéct si vlastní chleba. Tak dívej se. Vezmeš hrstku zrní, nasypeš a
takhle z něj nameleš mouku. Hm? Tak si to zkus. No, vidíš, jak ti to jde. No, dobře. Tak, to je slaný. Kolik jsi tam tý soli dál, ty trouba? Zkusit. Au! Au! To je nemehla. Že? To je hloch. Jeho ostré trny a červené bobule chrání nás i naše domovy před zlem. No jo. Jdeme dál. Co pak to tady máme? Tady nám rostou mladice. Dávej pozor. Dávej pozor, aby se jmeli. Nedotklo země. To je špatné znamení. Sklízet se smí až šestý den po novoluní. Pak je jeho síla největší. Kupeny květu vyrážejí v květu a rozevírají se až v únoru. Bobule dozrávají následující zimu a zahánějí vlkodlaky. O Samhainu je jenom velice tenká hranice mezi naším světem a světem mrtvých. Duše zemřelých bloudí po polích a lesy a navštěvují i naše příbytky. Proto je vhodná doba na úklid domů, abychom mohli pohostit naše předky. Bůh Jagda se spojil s Morrigan, když stála rozkročena nad řekou Unios. Tu noc čistila ona zbroj válečníků,
které čekala smrt. I zjevuje se někdy jako rána těm, kteří mají zemřít. Občas na sebe bere podobu staré babizny v červených šatech. A nebo mladé, krásné pany v zlatem lemovaných šatech na břehu jezera.